Teď vám něco řeknu. Měl jsem pro vás připravený takový krásný artistický číslo, takový výstup krotitelský se Žížalou. Jenomže Žížala teďka nežije. Kdo za to může on? Nech toho, jo, nech toho. Noč prosím tě, ty jsi u mě vrak Žížal. Do přestávky Žížala žila a sotva jsem se podíval na borce a na blondýnu tak nežila. No a kdo na ní měl dávat pozor, no ty? Jsem se bál, aby mi neutekla, no tak si mi přikryl. Přikryl. A se pochlub divákům, čím si Žížalu přikryl. Já jsem mi přikryl jehličkou. No prosím, nemá dávat pozor na Žížalu a on ji přikryje jehličkou. No, ale ta jehlička byla studená. Studená. Věruška je teď studená. Čím byla ta věruška? Moje. No, správně, tvoje byla, ale než jsem ti dal k narození, nám kdo si ji ulovil, no? No ty ovšem. No, žádný ovšem, já jsem si ji ulovil, chytil jsem ji na kapra. To si vzpomínám, chytil si na kapra, ale či to byl kapr? Tak vidíš, tak mi kapra vrát. No dělej, kde je ta ryba? Voda ji vzala. A kde je ta voda? Na hřbitově zakopání. To teda pěkně zamotal, teď ani nevím, komu ta Žížala patřila. A kdo ji naučil počítat malou násobilku, co? Počítat malou násobilku už uměla ze školy, ale když už si to vzal z tohohle konce, tak kdo pak ji perfektně naučil tancovat zumbu? Ona uměla perfektně tancovat zumbu, jo? No jasně, co jsi myslel, že tady měla dneska diváků předvádět? Že by se tady jako plazila a odříkávala malou násobilku, ne? To by tak asi diváky pobavilo. Tancovat zumbu uměla. A já ti teďka něco řeknu, to je nápad. Hej, tady budeš tancovat zumbu ty, místo Žížaly, já ti ukážu. No ale já to neovládám. Tak se to naučí, nebo tě přikryju jehličku. A jedem všichni, vzpějte se. Vidíš, že to není tak lehký alternovat Žížalu. To se tě ještě neptám na mou násobilku, to by teprve bylo trapný. Odmocňovat neuměla. To ty neumíš taky. Já taky nejsem žádná Žížala. Nejsi a proto se s tebou vůbec nebudu bavit. A já s tebou taky ne. A abys věděl, tak tu krabičku si nechám, abych měl na věrušku pěknou vzpomínku. Tu krabičku mi dáš ty Žížaly, bráchu? A tu krabičku ti nedá ty Žížaly, mani. Já mám doma staršího bráchu a ten si tě najde. Já mám doma strýva, ten je policajt.